Čus, tady je MLP, Míša a Dragon City. No vlastně já bych měla natáčet spíš My Little Pony než Dragon City, ale já budu dát všelijaký hry, co mi prostě napadne, nebo co mám prostě na mobilu, něco takového rychlého. No a když budu natáčet takové hry jako na mobilu a ne jako normálně na fotoaparátu, když blbý reklamy, tak jako mě nevadí, že když mi půjde do hory ten prostě můj brácha, je mi to jedno, hlavně by mi nešel jako do natáčení toho fotoaparátu, tak proto jsem to vždycky jakoby, no nevím jak to říct a nechci to uváhat, takže to já samý žradla dostávám, to není možné. Jak mě jenom člověk může vychovat? Máme tady dráčky a asi budu hodně hrát Dragon City, protože teď jako budem si nejvíc jako víckrát povídat o Dragon City a vždycky začneme u jednoho z domečku. Takže teď začínáme u vodního domečku. Dokud se budu pamatovat, kde budeme začínat, tak bychom to začali od začátku, dělali bychom to znovu. Tak, začneme od Elly. Elu, to jsem asi, nevím kolikátýho, jsem to prostě, nevím kolikátýho se narodila, nemám to napsaný, tak, nemám to napsaný informace. The coral dragon reflects that which is most beautiful underwater. The colorful grandeurs of the abyss are more magnificent than you could ever imagine. This dragon is a treasure. Takže elementy mám tyhlety a můžeme jí dát na jíst, aby jí bylo 5 aspoň. A máme tady tohle. Na blabla napsáno. Blablabla. Tak, jdeme dál. Tak, statosti má normálně 1505 jako toho nemocnice. A pak má nějaký bonus, nebo co to je, 338. No a tohle jsou hvězdičky. No, ona má Heart Church, je normálně jako bouchnutí, Flooding, normálně vodu a pak je to uzavřený. A vůbec nemusím dělat pink, protože to je samý jako Ella. A blbý reklamy zase. Nemám zájem. Jsou natvrdlí s těma reklamama. Oni ví, že já natáčím a oni mi tam prostě dají reklamu. No a Blue teď. No Blue je pomalu to samý, ale jako prostě nevím, co k tomu povídat, protože je to normální. Asi měla jako druhý. Tak. No, kouknem. Tak. A máme vajíčka. Tohle sice mám, ale už to nechci mít. Yes. Oh. Novýho draka. A dám ho vyrost. Prostě nemůžu ho nechat malýho. Tak a už je mu 10. Tak, máme 10kovýho a 7kovýho.
A je mu 9. To je vyrostlý Alvin. A pak máme Bena. Tak, a jde můj brácha. On vždycky dělá krameny. Tak, no. A já budu muset končit s Dragon City. Počkat, tak. Rozloučím se s drakama, jako nejvíc. Tak, rozloučím se s drakama. A prostě mějte se. Čus.